Jistě to všichni znáte. Výzva k pohotovosti, pohotovy k odjezdu a přímou výpravu vlaku ukončí výpravčí rozkazem k odjezdu. Vždycky to ovšem tak jednoduché není. Některé stanice mají výpravní budovu umístěnou excentricky blízko jednoho a velmi daleko od druhého z hlavy. Jiné stanice jsou postaveny v oblouku. Výprava vlaků na vzdálených z hlavích je proto obtížná, přímou výpravu použít nemůžeme. Používáme proto nepřímou výpravu vlaků pomocí písemného rozkazu, rozhlasu, telefonu či přestavení odjezdového návěstidla. Stanice v Kaplici je postavena v oblouku. Nákladní vlak bez vlakové čety je připravený k odjezdu na odjezdovém zhlaví stavědla 2. Výpravčí s lokomotivní četou však na sebe nevidí. Přímá výprava je tedy vyloučena. Výpravčí se rozhodl vypravit nákladní vlak pomocí všeobecného rozkazu. Postavení vlakové cesty nadiktuje výpravčí signalistce stavědla 2 všeobecný rozkaz pro stroj vedoucího. Vlak 44084 ze třetí koleje odjezd. Vyplněný rozkaz musí signalistka pro kontrolu výpravčímu zopakovat. Teprve potom jej může doručit vlak vedoucímu, anebo přímo strojvedoucímu, jako v našem případě. Tento nákladní vlak přece vlakovou četu nemá. Strojvedoucí si všeobecný rozkaz napřed pozorně přečte, případně vyslechne vysvětlení. To, že rozkazu výpravčího správně porozuměl, potvrdí svým podpisem. Průpis si ponechá, zbytek vrátí signalistce. Podle čísla vlaku si strojvedoucí ještě zkontroluje, je-li rozkaz určen opravdu jen jemu, ověří si návěst dovolující jízdu na odjezdovém návěstidle i postavení výměn. Nakonec podle znění všeobecného rozkazu strojvedoucí rozjíždí nákladní vlak. Výpravčí musí sledovat jeho odjezd. Skutečnost, že použil nepřímé výpravy vlaku, na tom nic nemění. Ve stanici Tábor je stanoviště výpravčího daleko od stavědla 2. Přímá výprava přestavovacího vlaku připraveného k odjezdu do Plané je proto obtížná. Rozhlas instalovaný na vzdáleném z hlaví však výpravčímu umožní další způsob nepřímé výpravy. Protože jde o přestavovací vlak,
bude rozkaz k odjezdu určen vlak vedoucím. Všimli jste si? Příkaz k odjezdu rozhlasem sledoval kromě vlak vedoucího také strojvedoucí. Další postup už znáte. Vlak vedoucí převzal povinnosti výpravčího a vypraví vlak sám. Ve stanici Třeboň je podobná situace. Manipulační vlak připravený k odjezdu do Chlumu nelze pro velkou vzdálenost od výpravní budovy vypravit přímo. Tentokrát se výpravčí rozhodl, že vypraví vlak telefonem. Využije přítomnosti vlak vedoucího na stavědle a dá mu telefonický rozkaz k odjezdu. Vlak vedoucí musí napřed rozhodnutí výpravčího oznámit strojvedoucímu. Potom sám vypraví manipulační vlak, stejně jako v předchozím případě. Poslední případ nám ukáže nepřímou výpravu lokomotivního vlaku ze stanice Chotýčany postavením návěstidla do polohy dovolující jízdu. Tento způsob výpravy je dovolen jen v těch stanicích, jejíž odjezdová návěstidla jsou doplněna tabulkami pro nepřímou výpravu vlaků a platí jen pro vlaky nákladní a lokomotivní. Pokud jde o nákladní vlak s vlakovou četou, je rozkaz určen vlak vedoucímu. V našem případě platí pro stroj vedoucího. Vlak vedoucí i stroj vedoucí musí mít jistotu, že návěst dovolující jízdu platí jen pro jejich kolej. Přímá ani nepřímá výprava vlaků není složitá, ale každá zdánlivě nepatrná chyba může mít hrozivé následky. Nepodceňujte správnou výpravu vlaků.